Ahoj, já jsem Bára. Už jsem udělala jedno video, ale vlastně tohle je moje druhý, jak jsem teďka říkala. A ještě nemám skoro žádné zhlédnutí, takže kdybyste to jako mohli, prosím, jakože zhlédnout, tak by jsem byla moc, ale moc ráda. A vlastně jmenuji se na YouTube Bára Bláhová. No, tak ještě mi někdo neposlal na nějakou hru a já bych moc ráda vlastně vám ukázala nejlepší, ale nejlepší vlastně seriál, co kdy mohlo být. Jo, já vím, je to trošičku jako to divný, je to dva a půl chlapa, nebo jakože přátelé. No jo, už jsem vám to ukázala, takže komu se to bude vlastně jakože líbit, jsou to přátelé, tak mi budete psát a já možná natočím někdy, kdo bych jako chtěl, bych možná jako mohla natočit a i lumičkování. Já vím, že už to není moc jakože, že už se to moc nenosí, ale kdo by chtěl jako, tak můžu natočit. Takže čauko!